do nich natekla, takže se tam bude měnit. Aktuální investice obce, tamní kulturní dění anebo plány obce na příští rok. Tyto a mnohé další záležitosti pravidelně probírá vedení Tvrdonice zdejšími seniory. Každoročně se scházejí v místním dělnickém domě, kde v přátelské atmosféře diskutují o aktuálním dění. Mezi probíraná témata letos patřila investice do chodníků, zvýšení počtu kontejnerů na tříděný odpad nebo plány do budoucna, jako je například výstavba smuteční síně nebo hasičské zbrojnice. Dnešní akce je taková hezká, podzimní, přátelská. Pořádáme už po několikáté, asi po 8., po 9. setkání seniorů. V naší obci připravujeme to pro ně každoročně touto dobou, v tom říjnu, kdy už je čas posedět, povykládat, zavzpomínat. Prostě se trošku pobavit a je to taková příležitost naše seniory pozvat a připomenout jim, že oni stojíme, že mají v té obci svoje místo. Ten týden ale to změna Jiřitková. A když má dovolenou, tak žádná asi celý týden rozhlasné. Jako každoročně není to jenom o kulturním vystoupení, ale snažíme se občanům promítnout akce, které v průběhu toho roku jsme udělali, a týká se to nejenom investičních akcí, ale i samozřejmě kulturních, a nastínujeme jim plány na příští rok. A samozřejmě bychom byli rádi, pokud by nám dali i podněty na některé opravy nebo případně úpravy prostranství i od těch občanů, protože i to tady slýchám, tak jak i dneska to zaznělo, takže jsou to podněty, které jsou pro nás určitě přínosem z těchto besed. Já si myslím, že v dnešní době elektroniky já dostávám spoustu e-mailů, případně na Facebook, některé věci, které bychom mohli udělat případně, kde něco nesvítí, nějaké veřejné osvětlení, takže to asi vesměs využívají ta mladší generace. A právě jsem měl spoustu dotazů od seniorů, že by si chtěli prostě někde sednout a případně taky sdělit svoje náměty, co by se třeba i v obci mohlo udělat. A jsou to opravdu i větší investiční akce v řádu 500 000, různé úpravy chodníků, kudy nějakých zkratek uliček, které tady padly. Já jsem za to samozřejmě rád a myslím si, že i pro ně je to podnětné, že dávají takovou zpětnou vazbu, co v té obci by se mohlo udělat i pro ty starší, a nejenom výstavba třeba nových bytových jednotek, ale ptají se třeba i po bytech pro seniory, případně nějaké lavičky a takové věci. Součástí setkání je také diskuze, kdy seniori mohou navrhovat své podněty na zlepšení kvality života ve Tvrdonicích. Podzimní setkání je vedeno v neformální náladě, nechybí dobré víno, občerstvení ani cymbálová muzika. Je to fajn, povykládáme si, sejdeme se, jednu za rok se potkáme. Dobré, škoda, že se mi jde, těch lidí nedojde víc. Chodíme každý rok. Co se vám na tom nejvíc líbí? Že nám starosta řekne, co se udělalo, co se má dělat. A věřte, ty připomínky, to už je úplně, protože to je tolik milionů, že když to splní, tak všechna čest. Prezentace, pomněnka, no, občerstvení, všech posezení, no. Je to pěkné od starosty, že nás tak pozve. No tak líbí, kdyby se mě to nelíbilo, tak sem nepůjdu, jo? No. Navíc je teda starosta můj zeď, tak se mě to lůbí a musím ho podpořit, jo. Hojná účast občanů napovídala, že je dění ve Tvrdonicích opravdu zajímá a chtějí se na něm také podílet. My to dáváme do kabelové televize, dáváme lístky přes poštu, takže má možnost každý sem přijít a říct svůj námět, případně upozornit nás na něco, co třeba nefunguje, co bychom mohli napravit. Takže opravdu se toho může zúčastnit každý. A právě možná tato neformální volba by mohla být taková, že by nemuseli mít strach, tak jak třeba v zastupitelstvu, kdy třeba to mnohdy se jim sem nechce, protože je to třeba jednou za čtvrt roku nebo jednou za dva měsíce, tak tady mají možnost ty poznatky svoje taky přednést. Podzimní setkání seniorů se ve Tvrdonicích koná pravidelně za kulturního doprovodu. O ten se již čtvrtým rokem stará dětský národopisný soubor Pomněnka. Kulturní program dneska jako již tradičně zajistil dětský národopisný soubor Pomněnka společně s cymbálovou muzikou z Lužic. Spolupracujeme spolu už asi 4 roky.
A dneska to byla pro mnohé děti taková premiéra, protože máme nové malé členy Poměnky, takže to bylo takové možná chvilkama neučesané, ale snažili jsme se. O čem pásmo pojednávalo? Dělali jsme první pásmo o škole. Je to takové hry dětí, když jdou ze školy, dobírají se tam, je to takové veselé pásmo, aby se i děti pobavili a myslím, že je to na nich i vidět, že je to baví, že se smějou. No a potom jsme dělali pásmo po svatém Jiří, to je sice s takovou trošku jarní tematikou, ale děti to pásmo mají rádi, baví je, takže je rádi předvádíme. A cymbálová muzika nám zahrála několik melodií z filmových pohádek. Besedu se seniory připravuje po dohodě s vedením obce kulturní komise. Ta musí akci naplánovat s předstihem tak, aby termín jejího konání vyhovoval všem zúčastněným. Akci připravujeme vždycky po dohodě s vedením obce, hlavním pořadatelem je kulturní komise a musíme se domlouvat už někdy v létě, abychom sjednotili, mohl pan starosta, pan místostarosta, oni si připraví nějakou prezentaci pro občany, co se v obci vybudovalo a co se třeba chystá, také se snaží tady nějaké náměty získat na to, co by si třeba zrovna ty seniori představovali, že by bylo důležité v té obci vybudovat. Na závěr reportáže jsme se tvrdonického starosty zeptali na jeho cíle v zastupitelstvu Jihomoravského kraje. Já jsem poprvé byl zvolen do zastupitelstva Jihomoravského kraje, ale já už jsem 8 let pracoval v komisi venkova a zemědělství, některé období tam bylo i životní prostředí, takže je to v podstatě chod toho venkova jakoby celku a je to nejenom úpravy chodníků a dotační tituly na úpravy chodníků a nějakých zídek, ale je v tom i třeba vinařství, podpora vinařství, taktéž jsme pomohli v včelařství a hlavně pro nově třeba začínající případně nějaké kroužky včelařů, takže jsme takový vinařský kraj a částečně se pohybuju tady v tomto prostředí, takže jsem zatím tady pracoval, uvidíme, jak bude složeno nové zastupitelstvo, jaké budou podmínky pro další práci, ale určitě si myslím, že i tady z toho v vozovkách zapadlého koutu podluží se musíme ozvat, aby tady pro nás něco bylo uděláno taktéž, protože tady máme vozovky druhé, třetí třídy taktéž ve špatném stavu, takže budeme se snažit vyvíjet i tlak na to, aby se i tady na nás nezapomínalo.